Zdravím všechny příznivce kultury a společenského dění v Tachově. Právě nastal čas pozvat vás na akce, které jsou pro vás připraveny v nejbližších dnech. První pozvánka je od tachovských seniorů na pravidelné taneční odpoledne. Přijďte si zatančit, pobavit se s přáteli v neděli 23. září od 2 hodin do Baileys. Dnes vás ještě naposledy pozvu na pořad Hvězdy, jak je neznáte, s Evou Holubovou a Janem Budařem, který bude v kině Mže v pondělí 24. září od 7:30 večer. Vstupenky si můžete koupit v informačním centru na náměstí nebo před představením. Druhý den v úterý 25. září můžete přijít do kina Mže na český film Tomáše Magnuska Bastardi 3. Začátek je od 7:30 večer. Svatováclavské slavnosti jsou připraveny v Muzeu Českého lesa na čtvrtek 27. září od 17 hodin. Další akce z cyklu Rok na vsi a neb dožínky podle babičky Boženy Němcové. Městské kulturní středisko Tachov připravuje u příležitosti státního svátku Dne české státnosti regionální koncert pořádaný Plzeňskou filharmonií. Ta se představí v pátek 28. září v 17 hodin ve společenském sále Mže. Den pro rodinu je akce připravená na sobotu 29. září od 14 hodin na Tachovské Rychtě. Odpoledne plné her pro děti zaštiťuje agentura Abel Milana Mudrocha. V 17 hodin zahraje také pro dospělé kapela Piková dáma. Koncert irské zpěvačky a herečky Marie Doyle Kennedy bude v úterý 2. října v kinosále Mže od 7:30 večer. Vstupenky jsou již teď v předprodeji v informačním centru na náměstí. Na závěr je tu informace o velmi vzdáleném Silvestru, který bude letos také ve společenském sále Mže v Tachově. Městské kulturní středisko se rozhodlo pořádat ve společenském sále Mže oslavu Nového roku. Již nyní vám slibujeme velice kvalitní taneční orchestr Sokrat ze Sokolova, který si můžete poslechnout v sále na 2. prodloužené základního tanečního kurzu 27. října. Vstupenky na Silvestra jsou připravené a kolegové z informačního centra čekají na první zájemce. To je tečka za dnešním vysíláním. Přeji vám krásný týden a brzy se těším na shledanou.